Takže jsme tady v Praze, máme tady petiční akci Stop genocidě, je to proti potratům. Tak já to tady mám jako takovou brigádu. Jsem Honza Káňa z Brna, mám to tady jako takovou placenou brigádu. Stop genocidě, petice proti potratům. Teď už teda balíme, končíme. Tak už na poslední chvíli ještě natáčím video. Pořád se mě nechtělo, protože je ostrý slunko. No ale už balíme a ještě tady budeme zítra, pozítří. Teda na jiném místě v Praze budeme. Tak... No, tak zajímavá zkušenost dneska, ale úplně v pohodě. Protože já jsem zvyklý evangelizovat na ulici, mluvit s týma na ulici, takže jsem byl, dalo by se říct, dost ve svým živlu. Tak díky Bohu za to a... Jenom jsem smutný z toho, že lidská blbost nezná mezi, takže spousta lidí prostě argumentuje nebo říkají, že je odpočetí, že nevím, co to je odpočetí, teda on tvrdí, že to není člověk, že člověk je to až po narození, tak to mě nebere mozek, no. A lidi jsou masírováni úplně špatným způsobem, prostě většinou ve školství, ve školách slyší studenti obhajobu potratů a obhajobu prostě všech možných hříšností, homosexuality. A všech možných hříšností, no a proto jsme tady, aby jsme lidem ukázali tu pravdu, aby jsme ukázali tu realitu. Takže já za to děkuju Bohu, že tady můžu takhle být, že jsem tady dneska mohl být, že jsem si něco vydělal dneska a prostě pro dobrou věc, že jsem tady dneska pracoval. Tak jsme měli rozhovory s několika lidma a zároveň jsem mnoha lidem mohl říct evangelium. Jsem se modlil za uzdravení, jedna holka říkala, že jí bolí břicho, modlil jsem se za uzdravení. Potom říkala, že bolest neodešla, ale modlil jsem se, řekl jsem jí celý evangelium, jejímu příteli. Takže díky Bohu za to a mnoha lidem jsem dneska řekl evangelium. Takže je to super, protože mám tady vlastně takovou placenou evangelizaci. Jako brigádně, dalo by se říct, na celý úvazek mám vlastně. Tady evangelizuju a jsou za to placený, takže super. Tak jo, tak my jdeme balit, takže se mějte krásně a Bůh vám žehnej, mějte se krásně a snad někdy příště. Tak zdravím z Prahy a žehná město Praha, protože žehnáním spravedlivý se pozvedá město. Haleluja, amen.